Odžije popelnici, jsou to smeťáci. Červené popelnice přinášejí úplně nové smeťáky ke hraní a ke sbírání. Třeba světové jídelňáky, nebo vzácné plážové smeťáky jsou celý od písku. Taky kousající smeťáky s velkými papulemi. Uklidte nepořádek. Do města smeťáků přijíždí popelářské auto a zametač ulic. Jsou to smeťáci. Smeťáky vám přináší Kobe.